psů. Takhle okolo vás pěkně projdu, je to opravdu nádherný pohled dámy na vás. Tak samozřejmě pokud ještě někdo je v předsálí, tak by možná mohl přijít za námi, pokud ne, tak ještě jednou hezký večer. Možná by jsem mohl začít tím, že bych chtěl samozřejmě poděkovat všem partnerům, všem sponzorům za přínos dnešní konferenci. Jmenovitě Národním stavebnímu centru, taky České komoře autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě. Vy mě posunete malinko? Dobře, tak jo. No a když to budu konkretizovat, tak samozřejmě na osoby inženýr Dušan Adamček za ministerstvo Slovenské republiky, poprosím, aby pomaličku přišel k nám, taky docent inženýr Pavel Svoboda ČVUT Praha a inženýr Karel Škréta za výzkumný ústav bezpečnosti práce. Tyto tři bych poprosil, aby přišli za námi. Pokud jste neslyšeli jména, já samozřejmě ještě jednou zopakuji. Inženýr Dušan Adamček, taky docent, inženýr Pavel Svoboda a inženýr Karel Škréta. Tyto tři pány bych poprosil, aby šli za námi. Děkuju moc. Čekáme tady na vás. Docent Svoboda nám ještě zbývá, tak kde pak je? Dobře, tak budeme tady pokračovat, začneme tady vyhodnocovat fotosoutěž. Mělo by to být cena za 7. místo, jestli to říkám dobře. Inženýrka Věra Bláhová. Inženýrka Jitka Vlčková. Cenu věnovala firma Kupka. Tak číslo 5. Magistra Jana Navrátilová. Cenu vyběrová firma Safety Pro. Pani Stačná Vlastivá. Tak číslo 4 nebo respektive čtvrté místo, inženýr Stanislav Krejčík, který se tady omlouvá, není zde, ale samozřejmě vydává a cenu věnovala firma Kimberly Clark. No a my se posuneme hned na třetí bronzovou příčku. Inženýr David Filka. Inženýr David Filka. Červíková.
Já vám úžasnou cenu Olympus SP 720 Plus se vynikající fotoaparát a taky 12 000 bezplatného přístupu do portálu osprofi.cz. A ještě bych poprosil dodatečně a pana Svobodu zavolat nám sem, pana Svoboda, za přínos dnešní konferenci. Když se vám vyšlo dvakrát a docítíte se to povedlo, výborně. Já bych samozřejmě chtěl poděkovat všem, co se podíleli na dnešní konferenci, co přispěli, co tady dají, všem sponzorům, všem partnerům. A doufám, že se tady užijete, jak dneska ještě v zábavě, která vás čeká společenství na Survival, tak i zítra, když budete muset zase trošičku zapojit mozkové záběry. Doufám, že to nebude moc naváhavé, že se to budete užívat, takže vám to uvidíte všechno pozitivní. Vždycky se bavte a vám všeho rád, dobrý večer.